Milí přátelé, povídám si u nás na zahradě s paní Helenou Olmrovou, která k nám přijela ze severní Moravy, abychom spolu natočili něco málo o Dolores Cannon. A já se vás budu ptát, jak jste se seznámila s Dolores? Tak já jsem Dolores poměrně dlouho neznala. Seznámila jsem se s ní asi ne osobně, ale s jejími knihami asi před 3 lety, možná 4, prostřednictvím své kolegyně, kamarádky Kristýny, která četla její knihu Convoluted Universe, Spletitý vesmír. A protože jsem tehdy hledala zajímavé knihy, které bych mohla začít vydávat, tak jsem si ptala, co to čte. Ona mi začala povídat zajímavý příběh a jsem říkala, že to by se mi líbilo. No a tím se započala ta cesta, já jsem začala zkoumat, co dalšího vlastně tato dáma napsala a zjistila jsem, že to teda není v češtině, takže jsem se začala zajímat o tom, jakým způsobem to zprostředkovat u nás v České republice a na Slovensku. Dolores Cannon možná některým lidem není úplně známá. Já o ní vím, že je to fenomenální psychoterapeutka, regresní terapeutka, která se zabývala vstupem svých klientů do dřívějších životů. Mohla byste nám ji trošku přiblížit? Dolores Cannon úplně prapůvodně byla ženou v domácnosti, dávala se mladinka, bylo jí 20, asi až do 40, cestovala se svým manželem, námořníkem vlastně po celém světě. A potom, až když jí bylo přibližně 40, tak se začala věnovat hypnóze, regresní hypnóze, a vlastně původně se věnovala řešení takových banálních záležitostí ve srovnání s tím, co řešila následně, jako je odstranění návyků kouření, hubnutí a tak dále. A když z ničeho nic se jí stalo, že vlastně v jednom tom hypnotickém jí ten klient v uvozovkách zemřel, nezemřel fyzicky, ale vlastně dostal se vlastně do okamžiku, kdy fyzické tělo viděl pod sebou, díval se na ně zhora, z jiné dimenze, z jiné sféry. No, ona tehdy byla v šoku a říkala, že vůbec netušila, že něco takového je možné. Začala tyto metody zkoumat a začala pracovat s těmito klienty, vracet je do minulých životů, protože zjistila, že vlastně v těch minulých životech nebo v tom období mezi životy je schopná získat, nebo klienti jsou schopni získat informace, ke kterým běžně nemají přístup, jsou schopni odstraňovat zdravotní problémy, kterými její klienti trpěli. Takže se začalo velké dobrodružství, toto téma začala velmi intenzivně rozvíjet a napsala o nich celkem asi 19 knih za svou kariéru. My jsme chtěli udělat pár záběrů z krásné podzimní přírody, ale je tak silný vítr, že nám to neumožňuje, takže pro vás diváky půjdeme spíš natáčet někam do interiéru. Zatím všechny zdravíme. S paní Helenou Olmrovou si povídáme uvnitř budovy o Dolores Cannon, protože venku nás trošičku rušil vítr a já tady snímám Dolores, abychom si ji přiblížili a řekli, kdo to je. Dolores se narodila, tuším, v 30. letech a zemřela v roce 2014. Je to snad nejslavnější psychoterapeutka Ameriky, ale já už slovo předám paní Heleně, aby nám ji přiblížila ona sama. Tak Dolores Cannon byla velmi vážená, světoznámě známá psychoterapeutka, hypnoterapeutka. Za svůj život vlastně se jí podařilo vydat asi 19 knih, procestovat všech 5 kontinentů a přednášela v mnoha a mnoha zemích, učila svou unikátní techniku kvantové léčebné hypnózy
a kterou vlastně pomocí které získávala unikátní informace, ke kterým se nejsme schopni dostat v běžném vědomém stavu, a ona tyto informace získávala prostřednictvím hypnózy od svých subjektů, takže nejenom, že přednášela a učila tuto svoji techniku, ale samozřejmě přednášela i o svých knihách. Zjistila, že touto technikou je schopná dosáhnout ve spolupráci s vyššími bytostmi zázračných vyléčení, ne vždy, ale často, častěji než je běžné, dokázala léčit případy, které standardní klasická medicína vyléčit nedokázala. A to samozřejmě mnoho lidí zaujalo, mnoho lidí chtělo tuto techniku se naučit a používat, a Dolores říká, že byla vyššími bytostmi přímo vyzvaná, aby tuto techniku učila a šířila dál po světě, aby se lidé mohli zbavovat svých omezení. Já vám vstoupím do řeči. Možná by bylo zajímavé sdělit, jakým způsobem se ta Dolores dostala k těm průvodcům, které často ve videích nebo v textech označuje jako oni. Mm-hmm. Ona o nich hovoří jako oni mě řekli, nebo oni mě přivedli na myšlenku a tak dále. Mm-hmm. V průběhu vlastně sezení terapeutického, hypnotického, Dolores zjistila, že v určitou fázi začínají její klienti mluvit mnohem hlubším hlasem a začínají odpovídat jiným způsobem, nebo se stávají jakoby jinými bytostmi. A když začala vlastně zkoumat, kdo to k ní promlouvá, byly to buď jednotlivci, jako jednotlivé duše, anebo skupina, začala, která se o sobě vyjadřovala jako my. A ona se potom samozřejmě začala dotazovat, kdo to jste, to my. A zjistila, že to je skupina duší, která stojí hierarchicky výše, než jsou naši strážní andělé a naši průvodci. A ti měli přístup k mnohem větším a důležitějším informacím, většímu pozadí a problémů, než naši průvodci a strážci ochránci mají. Ona totiž, když toho klienta vždycky vedla do minulého života, tak já si vzpomínám, že tam hrálo roli to, že toho člověka dovedla nebo prováděla přes zážitek jeho smrti. A ti klienti se jí v podstatě dostali někam, kam vůbec nepředpokládala, že by se dalo vejít, a v té souvislosti se vlastně dopátrala také těchto průvodců, které vůbec nikdy nepředpokládala. Oblíbené heslo Dolores Cannon znělo očekávám neočekávané, protože v podstatě tím, že informací v její době o této sféře bylo málo, tak její způsob objevování a výzkumu byl metoda pokus-omyl. Často to ve svých knihách zmiňuje, že vlastně neví, co má očekávat, a musí být velmi flexibilní, aby vlastně se dokázala přizpůsobit situaci, protože samozřejmě existuje nějaký postup, který vyvinula, který předává svým studentům, ale potom do toho vstupují právě ti oni, ti průvodci nebo ty vyšší bytosti. A vlastně trošku do toho hážou vidle a dějou se neočekávané věci, začínají promlouvat prostě konkrétní bytosti, jako to bylo například v případě Nostradama, kdy vlastně ona původně vedla běžné sezení se svou klientkou do minulého života a najednou jí do toho vstoupil student Dioniso, student Nostradama, a začal k ní promlouvat vlastně o tom, co říká Nostradamus. A tím způsobem vlastně ona zjistila, že je schopná s ním rozmlouvat, že je schopná předávat vysvětlení od něj napřímo. Takže v podstatě ty věci objevovala po cestě a ne vždycky dokázala předpokládat, co se stane. Byly samozřejmě určité jakoby typické situace, které se opakovaly, ale pak byly věci, které se děly a neměla, nepředpokládala je, řekla, že by ani nebyla schopná vymyslet, že se zkrátka staly a byly neočekávané. Paní Dolores, jak už bylo řečeno, napsala asi
19 knih. Vy jste získali výhradní právo vydávat tyto knihy u nás a některé knihy jste sebou také přivezla. Jsou to vlastně překlady z jazyka Dolores a vím, že chystáte také další vydávání právě zmíněného Nostradáma. Takže mohla byste nám postupně ty knihy přiblížit? Ráda. Jako první vlastně vyšla kniha Tři vlny dobrovolníků a Nová země, první díl. Je to kniha, ke které jsem se dostala jako k první. A protože mě tak nesmírně zaujala a byly to informace, které jsem chtěla čtenářům zprostředkovat co nejdříve, tak jsem tu knihu rozdělila na dva díly, protože jsem věděla, že v tomhletom rozsahu těch dvou knih mi bude trvat opravdu hodně dlouho, než to přeložím a vydám. Takže z praktických důvodů jsem ji rozdělila na dvě části, aby se ty informace dostávaly ke klientům co nejdříve. A co zajímavého na té knize bylo pro mě, a proč mě to tak fascinovalo a zaujalo, bylo to, že to bylo poprvé v mém životě, a to se ezoterikou a dalším ezoterickým showbiznesem zabývám už takřka 30 let, takže už jsem si dost přečetla a zažila dobrého i zlého. Ale nikdo mi vlastně nevysvětlil, nikdo nepřišel s konceptem toho, aby mi vysvětlil můj životní pocit, který mě odjakživa provázel, a to bylo vlastně nespokojenost na tomto světě a obraz zoufalství tohoto světa a taková bezradnost toho, co člověk, který na tom světě má dělat a proč ten svět funguje tak opravdu špatně, jako funguje a proč jsou na sebe lidi tak zlí a tak dále. A z pohledu mé matky, která mi to vyčítala, říká, teď máš všechno, celý tvůj život je prostě krásný, nežiješ v žádném nedostatku, my jsme pro tebe udělali všechno, co jsme mohli a tobě to pořád není dost. A čímž by mě zbuzovala pocity viny, nicméně nutno říct, že ona nevěděla, nezažila, neměla ten pocit, takže to nedokázala pochopit. Ale vlastně to nedokázal pochopit nikdo, takže jsem žila v takovém osamělosti celý život, tohoto pocitu a s výčitkou toho, že jsem vlastně nespokojená, když vlastně mám všechno ve srovnání s ostatními lidmi. No a teprve v knize vlastně Dolores Cannon jsem našla vysvětlení těchto svých životních pocitů a pochopila jsem, že takových lidí jako já je na světě mnoho a že tyto životní pocity vycházejí z toho, že duše, které tyto pocity zažívají, primárně původně pocházejí odjinud, z jiných sfér a sem přišli na tuto planetu pomáhat, působit svými vibracemi, aby pozvedli úroveň okolních lidí. Takže najednou jsem si říkala, aha, já nejsem divná, já nejsem nevděčná, ale vlastně jsem v pořádku, protože takových lidí s takovýmito životními pocity je celá řada. A to, že vlastně ty duše přicházejí z vyšších sfér sem, má jeden hlavní důvod, a to ten, že vlastně poškození země a poškozování země už nabralo takového směru, takové rychlosti, že hrozí zánik země. A tudíž bytosti z vyšších sfér, které se starají o zemi, zjistili, že musí něco udělat, protože hrozí zánik Země, což by ovlivnilo vlastně celou sluneční soustavu a další vesmíry. A tudíž říkali, dobře, no tak my ze základního principu nezasahování do této Země nemůžeme vlastně nějakým způsobem působit vnějšně, zvnějšku, ale pak přišli s nápadem, že by vlastně mohli působit zevnitř a vyslali do vesmíru výzvu všem duším, jestli by nechtěli přijít pozemštěnům pomoct svou vibrací, pozvednout vědomí a úroveň lidí na této zemi. A to je vlastně důvod, na který se v uvozovkách mnoho duší nachytalo. Nevěděli, do čeho jdou, ale s dobrým úmyslem přišli prostě pomáhat. A ono se to, Dolores sama píše, že z toho vnějšího prostoru, z vyšších sfér, to vypadá jako snadno a ten dobrý úmysl samozřejmě ty duše jakože ne k tomu, aby přišli pomáhat. Ale když přijdou sem do téhleté jako nízké úrovně, velmi hmotné,
tak najednou zjišťují, že to není tak snadné a dost se trápí. Všichni víme, že to tady není úplně jednoduché, že? Dolores říká, nebo jí bylo sděleno, že ty duše přišly ve třech vlnách. Proto je i ta kniha označena jako tři vlny dobrovolníků, tedy těch bytostí, které se rozhodly pomoci lidem a zrodit se, vzít na sebe ten pozemský plášť tohoto těla. A mohla byste trošičku přiblížit ty tři vlny? Tři vlny dobrovolníků se liší. První vlna dobrovolníků má v dnešní době, v roce 2022, něco mezi 50 a 70 lety. Byla to vlastně první vlna průkopníků, kteří měli nejtěžší práci. A jejich DNA ještě nebyla přizpůsobena vyšší frekvenci, do které vlastně se ta země postupně přesouvá. Stejně tak druhá vlna, která přicházela po ní vlastně, jsou to dneska lidé, kterým je mezi 30 a 50. A ta poslední třetí vlna lidí vlastně přichází už s novou DNA, která je přizpůsobena na nové vibrace, do kterých vlastně se ta země přesouvá. Mluvili jsme o tom, o těch třech vlnách dobrovolníků a také o tom, že druhá část toho názvu je nová země, to je důležité si říct, že cílem vlastně je povznést vědomí, uvědomění lidí tak, aby přešli do takzvané nové země. Ten koncept nové země Dolores Cannon popsala zejména v druhém díle. A popisuje to, že vlastně ta stará země, ty staré země, které staré duše, některé už nejsou schopné přejít vlastně do toho vysokofrekvenčního plánu. A tudíž je nutné, aby zůstaly na té prapůvodní staré zemi, už jsem to našla. A duše, které jsou třeba teď v dnešní době nerozhodné a nevědí, na kterou stranu se přiklonit, tak ty je možné získat a převibrovat těmi přicházejícími dobrovolníky do vyšší frekvence. A to jsou kandidáti na to, kteří by měli přejít do té nové země, kde Dolores říká, že zpočátku vlastně budou mít fyzická těla, ale postupně budou žít ve svých světelných tělech a nebude tam žádné utrpení a žádná negativita, což je vlastně podmínka toho. No a že vlastně se postupně tyto dvě země, tyto dvě planety se oddělují, jedna zůstává vlastně v té původní dimenzi, a ta druhá zvyšuje svoji frekvenci, posouvá se do vyšší dimenzí a může tam přijít samozřejmě jenom ten, kdo odpovídá těm vyšším frekvencím. Ano, kdo má vyšší vibraci svého vědomí. Já bych se vrátil ještě k tomu Nostradamovi, protože to je velmi zajímavý příběh. Také podotknu, že několik videí z Dolores Cannon diváci naleznou na našem kanálu. A Nostradamus, rozhovory s ním byly rozděleny, tuším, do třech nebo čtyřech dílů. Do třech dílů. Tam je zajímavá informace, nebo pro různé diváky bude zřejmě i převratná, kdy Nostradamus, který vlastně přes toho klienta skontaktoval Dolores, vysvětlil, že není nějakým duchem z minulosti, ale že vše se odehrává teď, v tomto okamžiku, to znamená paralelní světy. Paralelní, vzájemně existující. Můžete toto téma přiblížit? Dolores Cannon najdete na YouTube, vypráví přednášku na téma paralelních světů. Je to něco, když nad tím začneme přemýšlet, z toho, z čeho vás brzo rozbolí hlava, protože pro nás v našem aktuálním stavu je ten koncept velmi obtížně pochopitelný, protože my žijeme v té lineární
posloupnosti toho, že něco bylo, něco je teď a něco bude. A těžko se nám chápe, že můžeme dneska změnit minulost. A nebo že člověk, který z našeho plodu před 400 lety zemřel, že je možné s ním v tuto chvíli rozmlouvat a získávat od něj informace. Takže je to něco, co se Dolores stalo. Ona to neplánovala, ale vlastně mělo to poměrně dramatický začátek, kdy vlastně, jak jsem říkala na začátku, dělala s klientkou běžnou regresi a v průběhu k ní začal promlouvat Nostradamus s tím, že jí řekl, že musí do 3 měsíců ty rozhovory vydat. A ten výklad vlastně těch jeho 4 verší, protože si byl vědom toho, že od jeho času do dnešní doby ten výklad těch jeho proroctví je a může být zkreslený. Záměrně je vlastně uváděl v takzvaných anagramech neboli v hádankách a mělo to jeden prostý důvod, aby ho inkvizice okamžitě nezlikvidovala. Takže začal s Dolores vlastně promlouvat a dal jí tenhle ten šibeniční termín. A aby toho nebylo málo, tak vlastně ten klient, přes kterého ona, nebo klientka, přes kterou tyhle ty informace získávala, se odstěhovala. Takže Dolores byla celkem najednou paralyzovaná a říkala, jak já ten úkol mám splnit, když mi vlastně ten subjekt, přes kterého jsem komunikovala, odjel. Nicméně zjistila, že je schopná se na Nostradáma nakontaktovat s dalšími subjekty, takže našla jinou klientku, která byla schopná dosáhnout toho hlubokého somnambulistického stavu tranzu a byla schopná přejít do té sféry času nebo dimenze, ve které je Nostradamus stále živý a byla schopná vlastně v reálném čase s ním diskutovat. Dokonce potom natočila, po té, co vydala všechny ty 3 knihy, tak potom natočila v Americe s nějakou televizí rozhovor, kdy ona pracovala s 2 různými subjekty. A požadavkem té televize bylo, že chtěli udělat vlastně srovnání při stejných otázkách, jestli ty subjekty, vlastně ten Nostradamus bude odpovídat stejně. Takže jakoby pro ověření toho, že skutečně hovoří s Nostradamem a že skutečně podávají a stejné informace, ač přes jiný subjekt, se potom potvrdilo, nicméně nebylo toto video zveřejněno z nějakého důvodu, ta televize potom od toho opustila. Mm-hmm. Vy připravujete teď právě ty rozhovory s Nostradamem, říkala jste ve slovenčině? Já jsem, teďkom budeme vydávat toho Nostradama ve slovenštině, to vyjde příští týden, 14. listopadu 2022. Tato kniha vyjde ve slovenštině a já teď intenzivně pracuji na této verzi této knihy v češtině a měla by vyjít po novém roce. Mm-hmm. Ještě tu máme před sebou na stole další knihy, kdybyste nám je představila. Pro mě další srdeční záležitost, která byla velmi zajímavá, byla kniha Mezi smrtí a životem. A protože jsem na ní pracovala velmi intenzivně, tak musím říct, že tyto knihy nejen, že jsou to knihy, ale jsou to takzvané energetické zářiče. Zažila jsem ten pocit, když jsem na té knize příliš dlouho pracovala, hodně dlouho, několik hodin, že mi začaly pálit ruce, protože jsem byla příliš nabitá tou energií té knihy, takže jsem musela přestat. Jsou to skutečné duchovní učebnice. A myslím si, že by, protože nikdo se zatím neumí vyhnout smrti fyzického těla, tak doporučuji každému, aby se poinformoval o tom, co ho čeká v průběhu toho procesu a především, co ho čeká potom. Tam byly velmi objevné informace, ať už se to týká toho, kam vlastně ta duše odchází, jakým způsobem to potom funguje vlastně na druhé straně, jaké existují rady, jak se plánuje ten současný život, jak se duše vyrovnávají s traumatickým životem,
jak funguje takzvaná tapisérie, co je to, jak je tam vidět vlastně přehled všech životů, které se kdy žily, jak se pracuje s mistry, a kolik je úrovní vlastně energetických dimenzí ve vesmíru, a na jaké úrovni je Země, kam se dál vyvíjíme. A je tam tady také velmi zajímavá kapitola vlastně, nebo kapitoly, kde se popisuje, jak fungují energetické bytosti, které jsou na nižších úrovních, než je Země, přestože na Zemi fungují, kdo jsou to skřídci, víly a elfové, jak pracovat s člověkem, který je posedlý, jak ho zbavit té posedlosti a tak dále. Mm-hmm. Ještě tady přede mnou leží kniha Ježíš a Eséni. Mm-hmm. Kniha Ježíš a Eséni, bych řekla, že je pro spoustu lidí bude obtížně přijatelná. A myslím si, že pro mě ten argument teda rozhodně je to, že to byly informace, které přišly vlastně k Dolores Cannon neočekávaně prostřednictvím hypnózy, kde není zapojená vědomá mysl. Jsou tam objevné informace podložené vlastně výzkumem Dolores Cannon, nejsou to informace jenom, které získala vlastně prostřednictvím hypnotické regrese, ale sama aktivně dělala výzkum toho, aby ověřila z různých zdrojů informace, které se dozvěděla. Jsou tam informace podané vlastně v části od takzvaného sudího, což byl učitel Ježíše. A on vypráví o tom, jak to funguje vlastně mezi takzvanými eseny, což byla dodnes neúplně objasněná skupina velmi vzdělaných lidí, kteří měli svoji komunitu. Byli to mystici, měli velmi zvláštní schopnosti, znalosti a svůj styl fungování. A mezi těmito eseny v podstatě Ježíš vyrůstal. A jsou tam další podrobnosti z Ježíšova života a samozřejmě jiné, než tak, jak jsou dnes podávány. A ještě tady vidím poslední knihu, která nám zbývá k představení. Je to kniha Řeč duše od Julie Cannon. Julie Cannon je vlastně dcera Dolores Cannon, a která také má poměrně velmi rozvinutou intuici, a bylo jí řečeno, že má sesbírat informace získané ze sezení Dolores Cannon, protože v podstatě při té kvantové léčebné hypnoze vlastně ty bytosti odpovídají na různé otázky a léčí různé zdravotní obtíže. Vysvětlují samozřejmě, proč se děje co se těm lidem v tom jejich současném životě děje nebo stalo, protože to má nějakou příčinu, a co musí vlastně odstranit ve svém životě, co musí změnit, aby se toho zdravotního problému zbavili. No a tyto informace byly poměrně často stejné. To znamená, klient, který přicházel s problémy na levé polovině těla, několikrát bylo řečeno v průběhu těch sezení, je nutno říct, že Dolores těch sezení dělala stovky až tisíce, to znamená, nebyly to jednotlivé případy, ale měla mnoho takových případů. Tak obtíže na levé polovině těla znamenají, že ten klient měl obtíže s minulostí, se svou minulostí. Zatímco pokud měl problémy na pravé straně těla, tak se to týkalo vždy jeho současného života nebo jeho současné životní situace. No a takových informací samozřejmě bylo spoustu, vysvětlovala vlastně, sezbírala tyto všechny různé informace o různých částech těla, o různých nemocech, o různých problémech, a vydala je vlastně v jedné knize v Řeči duše, kde vlastně, která může být takovým jednoduchým návodem pro lidi, kteří nemají možnost nebo se bojí hypnózy, ale rádi by věděli, co znamená jí nějaké životní situace nebo zdravotní obtíže. Rádi by si sami pomohli a chtěli by vědět, co vlastně znamená tenhle ten problém, který ve svém životě řeší. Julie Cannon říká, že všechny nemoci a všechny komplikace, které se nám v životě dějí,
nejsou nic negativního, jsou to pouze učební pomůcky a je to v podstatě vzkaz naší duše, nám samým, abychom pochopili, že cesta, po které jdeme, po které jsme se vydali, není ta, po které si naše duše přeje jít. A pokud se z této cesty, kterou jsme si naplánovali ve vyšších sférách, odchýlíme, tak nám začíná posílat ta naše duše vzkazy a posílá nám je prostřednictvím našeho těla. A pakliže tyto vzkazy nepochopíme nebo je ignorujeme, tak musí posílat intenzivnější vzkazy. A posílá je tak dlouho, dokud to nepochopíme a nevyřešíme. A v případě, že tyto vzkazy nechceme za žádnou cenu poslouchat, vyslyšet, tak nás zkrátka z tohoto života eskortuje, protože pro duši nemá smysl, aby pokračovala v životě, který nekoresponduje s tím, co si vytyčila, že se potřebuje naučit. Takže to je taková základní učebnice pro každého inspirace. Dobře, děkuju. Já bych se ještě rád vrátil k té nové zemi, k nové dimenzi. Existuje na internetu ten obrázek, který jste i vy ukazovala v té knize, že se vlastně ta nová země, nová planeta odštěpuje z té staré země. Bylo to ukázáno, tuším, jednomu čtenáři či klientovi, který kontaktoval Dolores a ve spojení s malíři potom zaznamenal tuto svoji vizi. Já jsem v různých poznacích Dolores spatřoval právě to, že ona jakoby měla touhu lidi upozornit nebo probudit na to, že je třeba navyšovat vibraci, že je to úkol nás, každého, abychom se zhostili vlastně života v té nové dimenzi, v nové zemi. A ten, kdo tomu nechce rozumět, že takový člověk by byl odsouzen zůstávat de facto v onom starém. Můžete to ještě trošičku rozšířit? Při té diskuzi vlastně s těmi bytostmi z vyšších sfér zaznělo, že nikdo není nucen přecházet do vyšších sfér. Nicméně každá duše v principu se má vyvíjet. Ale jakým tempem a způsobem se bude vyvíjet, to je čistě její volba. To znamená, že pokud si některá duše přeje prožívat nějaké události, zkušenosti, které z našeho pohledu definujeme jako utrpení nebo považujeme za utrpení, tak je to čistě její volba a její umožněna. Ale pokud jsou duše, které chápou už některé předcházející lekce a chtějí se posunout dál, jenom nevědí kudy, pro ty slouží informace k tomu, že vlastně jejich cesta směrem vzhůru, kam oni touží jít, vede prostřednictvím zvyšování jejich frekvence, jejich úrovně, a jejich morálních zásad, a dodržování jich samozřejmě. Takže jestli někdo chce přejít do nové země, do vyšší dimenze, bude mu to umožněno, pakliže bude samozřejmě respektovat ty zásady pro přežití tam, to znamená, je potřeba mít nějakou vibrační úroveň. Ne každému bude umožněno vlastně přejít do té nové země, ale některé země nemusí, některé duše nemusí chtít přejít. A to je úplně v pořádku. Z pohledu těch vyšších bytostí říkají, všichni skončíme nakonec vlastně jako součást Pána Boha nebo jako součást absolutna, ale za jak dlouho to bude, to je čistě volba každé duše. A je to také spojeno s řadou utrpení. My neustále na něco reptáme, něco se nám v tom našem životě nelíbí
ale když dostaneme příležitost, tak se jí nechopíme. To já vidím trošku jako problém. Ne trošku, to já vidím jako veliký problém. Musím to označovat správně, že máme neustále kritiku a výhrady k životu tady, ale když je nám předestřena některá z duchovních cest, tak nám to připadá složité a nezajímavé, nebo možná i zajímavé, ale proč bych se měl namáhat? Pro některé lidi možná hovoříme trošičku neznámým jazykem, to však neznamená, že člověk to musí okamžitě zavrhnout. Přeneste se přesto a pokuste se naslouchat či se zajímat o cestu třeba Dolores Cannon, jejich poznatků, jejich terapeutických sezení, knih, které paní Omlová překládá. Já vždycky tvrdím, že člověk musí si některou cestu skutečně zvolit, aby se mohl stávat lepším člověkem a tím si tu vibraci, jak my říkáme, tu frekvenci navyšovat. Způsob, jakým navyšovat svoji vibraci, začíná u takových elementárních záležitostí, jako je péče o své tělo, a to zejména strava. Dolores bylo několikrát řečeno těmi vyššími bytostmi, které ona nazývala oni, že strava lidí, kteří mají přejít do vyšší sféry, by měla být co nejlehčí, co nejvíce by měla obsahovat ovoce a zeleniny, co nejméně živá strava, co nejméně by měla obsahovat masa, a když už tedy, tak kuřecího anebo ryby, když kuřecí v dnešní době už nevím, jestli je úplně zdravé, ale dejme tomu krutího. Takže výhrady měly vyšší bytosti vůči vlastně hovězímu a vepřovému. A říkala, že stejně postupně ty bytosti, jak se budou zjemňovat, tak budou přecházet, vlastně všichni budeme přecházet na tekutou stravu. Takže to je vlastně nejjednodušší způsob, jakým můžeme zajistit to, že se vlastně frekvence našeho těla budou zvyšovat, protože všechno je energie, naše tělo je zhuštěná energie, potrava je zhuštěná energie, která vibruje nějakým způsobem, má určitou frekvenci, nese sebou některé typy frekvencí a ty se stávají součástí našeho těla, našeho systému. Takže samozřejmě jablko vibruje na jiné úrovni než kráva. Každý člověk jistě uzná, že vše ve světě se zrychluje. Všichni jsme si všimli toho, že se nám času nedostává, všechno se dostává do vyšších obrátek. Celá tato planeta a všechno živé v ní se dostává do vyšších obrátek, vyšších frekvencí. Proto bylo nutné, aby se i ta Země pomyslně rozdělila na tu starou část a na tu novou, a na lidech bude, jestli chtějí trávit život v zažitých principech, anebo jestli poslechnou, obrazně řečeno poslechnou tu změnu a vydají se vstříc novým zítřkům. Je to čistě každého volba, každý si může vybrat, ty možnosti tu jsou. Je dobré si to poslechnout, nechat to navnímat svým vnitřním duchovním zrakem nebo svou vnitřním intuicí nebo čímkoliv, čím člověk vnímá vnitřním hlasem, a nechat si říct, co je člověku blízké, a tou cestou se vydat. Jak jsme říkali, vy jste získala výhradní vydavatelské právo pro knihy Dolores Cannon. Jistě se budou někteří naši posluchači tázat, kde se tyto knihy dají objednat, sehnat, pokud by se někteří lidé chtěli rozhodnout se o Dolores více věcí dozvědět, některou z těch knih přečíst. Poraďte našim posluchačům, kam se obrátit.
Všechny knihy jsou volně distribuovány v knižní síti, to znamená, pokud je váš knihkupec v knihkupectví, které máte poblíž, nemá, požádejte ho, aby vám ji objednal. Jsou distribuovány po celé České a Slovenské republice. V Čechách se snažíme vydávat české knihy, na Slovensku distribuujeme slovenské. Postupně všechny knihy budou v češtině i ve slovenštině, ale protože to je velká řada knih a nestíháme to úplně všechno udělat naraz, tak to jde postupně. Vydáváme přibližně 4 knihy za rok, takže na konci každé knihy najdete, které jsou knihy již vydané a které připravujeme v nejbližší době. Můžete si je samozřejmě objednat i u nás na našem webu www.centrumnejpoznání.cz a my vám ty knížky samozřejmě pošleme, to není problém, anebo můžete zvolit kteréhokoliv vám dostupného knihkupce. Já, když se dívám, tak ty knihy jsou poměrně obsažné. Já jsem jen tak zalistoval a mají kolem 300 stran. Klobouk dolů, když se věnujete překladům a ještě k tomu patří další korektury a starosti s vydáváním knih. Říkáte 4 knihy do roka, to teda smekám. Ne, že bych ji úplně přeložila všechny já, ale samozřejmě do slovenštiny je nepřeložím, nejsem slovenský mluvící. Takže slovenské překlady zadáváme a já jsem schopná přeložit tak 2 knížky za rok, víc s tím vším ostatním už nestíhám. Takže... Ale i tak je to obrovské dílo. Obrovské dílo, protože tolik stránek kolů dolů. Dolores Cannon byla velmi plodná autorka a některé její knížky dosahují v originále 600 stran. A což už i na vás bude hodně, takže tyhle obsažné knížky máme buď možnost vytisknout nějakým malým písmem, což se mi úplně nechce, protože to pak špatně čte, anebo rozdělit na 2 díly, takže uvidíme, kterou cestou se vydáme. Asi to skončí u toho, speciálně u toho Spletitého vesmíru. Spletitý vesmír má 5 knih, 5 svazků a každý má 500-600 stran. Takže tam to potom pravděpodobně skončí a tím, že to rozdělíme na 2 díly.